Máme 5 nebo 6 až 6 hodin, to je pohodě, jo. To jako loni, to jsme dojížděli jak v 11, když jsme to dojížděli v 10. Hrozně pozdě, jo. Takže první den se vždycky dojede. Kdy to přivádí? Teď jo, si hoďte do lodi. To je. Takže to bude lepší, jo. Teď jo? Teď jo? Hoďte do lodi. Jestli je jediná maka. Naši kotky. To nevadí. Ani to ne. Ani podle mě ani funkce.